Přesně před rokem a půl církevní středisko volného času Don Bosco otevřelo pro děti ze starého Šumbarku klub Maják. Dnes středisko dalo dětem další dárek, a to v podobě rozšíření klubovny. Ta bude sloužit především pro pohybové aktivity. A že jsou děti temperamentní a talentované, předvedli na slavnostním zahájení kamarádům i hostům. Děcek je tady denně asi 50-60, takže teď myslíme, že se to rozšíří trošku s tou nabídkou, protože prostory jsou dvakrát větší, takže očekáváme kolem stovky denně. V tom rozšířeném prostoru chceme hlavně sportovní, taneční a hudební aktivity, to znamená taneční podložky, tanec, breakdance, kapela, stolní tenis, deskové hry a takové věci. O požehnání nových prostorů se postaral ředitel Salesiánské komunity z Ostravy, otec František Bláha. Prosím, požehnej všem, kteří sem dnes přišli, požehnej všem, kteří sem budou přicházet, požehnej všem zaměstnancům, dobrovolníkům, všem, kteří na tom podíle spolupracují. Já jsem velice rád, že jsme dneska v Majáku na otevření nebo rozšíření tady tohoto klubu. Je to tady super, děcka se baví a já věřím, že jim to je půjde jenom k duhu a budou velice šťastní a spokojení tady. Maják děti denně během pracovního týdne navštěvují od 13 do 19 hodin, s tím, že zde probíhá i doučování, zejména pak pro děti ze základní školy. Chodím tady každý den, využívám tady veškeré hry, počítače a zabavu. Tady chodím každý den. Jakože to je tady pěkný, no. Nevím, co mám tu říct. Je to tu dobré, no. Pomáhá to aj dětem a tak. Do budoucna má středisko Don Bosco další plán. Tím je využití velké zahrady.